to necítíš? Ne, dobrý. Všechno dobrý? Taky dobrý. Super. Taky ne. Ještě ti trošku prohmátnu uzliny takhle. Otevři pusu, prosím tě. Super, dobrý, tak prosím tě, oblíkni se a pojď mi zpátky ke stolu, jo? Jo, dobře. Davide, na závěr jenom, ještě si sundej tričko, já si tě na chviličku poslechnu, neboj, bude to jenom studit, jo, nic hroznýho. Ano. Tak, poprosím tě hluboký nádech a výdech. Tak jo, to je taky dobrý, super, tak jo. Tak Davide, ráda jsem tě zase viděla, já tě jenom poprosím, potom si u sestřičky vyzvedni kartičku zdravotní pojišťovny a já se na tebe budu těšit zase za rok, jo? Tak jo, tak děkuju. Jo a Davide, tady máš ještě